Po včerajšej afterparty bude ešte horšie, takže super, som strašne rád, že ste tu. Moje meno je Tino a chcem vás teda privítať na tomto rannom prvom paneli. A myslím si, že to, čo sa v NFT svete, alebo aj v krypto svete často opakuje, že you are early, tak dneska platí úplne dvojnásobné. You are early, ďakujeme, že ste tu teda na tú desiatu. Ja mám tu troch skvelých hostí. Čaká nás, myslím si, že celkom zaujímavá panelová debata. Ale ešte predtým, za to, že ste takto skoro prišli, tak ja som sa rozhodol, že čo keby sme sa trošku akože rozcvičili. Nemyslím teraz úplnú rozcvičku. Ale mám tu pre vás niečo, čo vám chcem dať. A ak sa chcete zapojiť, je to úplne jednoduché. Je to strašne nedigitálne. Len sa postavte, koho máte vedľa seba, ideme kameň, papier, nožnice. Kto prehrá, si sadá. Kto zostane stáť, pokračujete s ním. Aj vy, samozrejme, poďte. Takže normálne ideme a ideme. Raz, dva, tri. Takže kto vyhrá, zostane stáť. Kto prehrá, si sadá. A pokračujeme. Pokračujete s ďalším. Normálne spolu. Keď stojíte, tak proste hrajte. Ak stojíš, hráš kameň, papier, nožnice. A last man standing, alebo last woman standing, niečo dostane. Takže koľko máme ešte? Stojí pár ľudí? A ideme. Raz, dva, tri. Tak koľko máme? Ak niekto stojí, tak poďte dopredu. Nájdite si ešte niekoho stojaceho? Kameň, papier, nožnice. Takže koľko máme stojacích? Troch? A ideme na to. Kto stojíte, tak vedľa seba. Tak kto zostal teda? Vy dvaja ste zostali stať, tak to bude finále pravdepodobne. Tak poďme na to. Raz, dva, tri. Aj. Takže mladý muž, ktorý prišiel ako posledný, tak zostal last man standing a dostávaš triko. Gratulujem. Takže malá rozcvička a som čakal, že trošku zamiešate aj vy karty, ale teda gratulujem. A ja by som teda chcel predstaviť mojich hostí, ale namiesto toho, aby som ich predstavoval ja by som každého z vás poprosil, že by ste nám povedali pár viet o sebe a ideálne aj o projektoch, ktorým sa venujete, pretože veci, ktoré robíte, sú zaujímavé z rôznych sfér. Takže Matej Med, Med Bullish, kľudne sa nám predstav. Díky moc, Tino. Tak ja som Matej Zimák, neboli ve Web3 svete Med Bullish. Som spoluzakladateľ projektu The Divergence. Vlastně je to taková takový umělecko-filantropický NFT projekt. Máme to vystavený tady v Chillzone, kde by se potom chtěli podívat v průběhu dne. Zároveň jsem advisor projektu, jmenuje se to Playgrid. Je to vlastně projekt soustředěný víc na blockchain gaming. Ambice je být vlastně Steam pro NFT hry. A třetí věc, někdy se snažím sledovat NFT trh, i když to vlastně nejde mně a nejde to podle mě vůbec nikomu při té rychlosti. A jsem tam se snažím na to psát nějaký analýzy na Substacku a na Mirroru, ale to je spíš taková bokovka. Takže takhle za mě. Díky. Honza? Díky moc. Já ještě předtím, než se představím, tak gratuluju prvnímu oficiálnímu UTXu šampionovi ve hře Kamenušky papír. A k mojí osobě, já jsem Honza Zibner a Web3 jsem pořád Honza Zibner, nemám žádnou cool přezdívku. Zaměřuju se primárně na právo, vystudoval jsem právo v Brně, hnedka jsem se vrhnul na doktorský studia právě na zkoumání ITčka, IPčka a digitálních fenoménů a snažíme se vlastně v rámci projektu Artifine vymýšlet, řekněme, nějaké zjednodušující NFT nástroje pro lepší user experience, pro otevření té problematiky, řekněme, širokému světu a zároveň se to snažíme řešit v rámci Harvard NFT Task Force na nějaký vyšší úrovni z hlediska licencí, ownershipu a tak podobně. A druhý Matej, Yang Wao, alebo Yang Wao. Ahoj, ďakujem za slovo. Som Matej a predstaviť sa, robíme nejakú že NFT galery na Dotsame, na Polkadote. Boli sme vybratí Web3 Foundation ešte 2 roky dozadu, sme začali robiť v podstate rewrite komponentov a minulý rok sme v podstate raisli prvé prachy do našej company a teraz v podstate ako fungujeme
ponúkame nejaké bounties v podstate developerom a snažíme sa buildovať nejaký tooling pre NFT creatorov na Polkadote celkovo. Skvelé, super. Moje meno je Tino ešte raz vo Web3 svete, Tino Forbidden, inak Tino Hrnčiar. Stojím za značkou Live is Porno a tiež sme teraz nedávno vydali projekt Rumple Crew alebo Rumple Crew. Ale není toto o mne, toto je o nás všetkých, pretože my sme sa, keď sme rozmýšľali nad tým, ako túto debatu uchytiť, často, vlastne hlavne tá bežná verejnosť, tak o NFTs počuje len ako o tých drahých JPEGoch proste, že zase nejaká ďalšia opica sa predala za strašné kvantum peňazí a zase nejaký rozpixelovaný obrázok alebo nejaký divný goblin proste zrazu stojí 7 alebo 8 éterov. A my sme sa chceli trošku zamyslieť nad tým, že aké sú tie use casey, aké by mohlo byť to využitie, alebo aké aj je NFTs v tom bežnom svete aj mimo artu a mimo zberateľstva. A ja by som sa na každého z vás chcel, teraz by sme začali z opačnej strany, tak každého z vás, že či ste mali taký ten aha moment, že ty vole, to môže byť viac než len proste drahé NFT, teda drahý JPEG, že za tým môže byť aj niečo viac. Takže aký bol ten aha moment, či si ho pamätáš a v spojení s čím? OK, aha, to je veľmi dobrá otázka. Myslím, že NFTčka tu boli už, dajme tomu, že od 90. rokov, len sme ich volali ináč, volali sa Crypto Collectibles, začalo to niekde v mailing listoch ešte okolo Cypherpunku, potom okolo Bitcoinu asi 2012-13 začal taký movement The Colored Coins, kde v podstate ľudia začali vymýšľať tomu nejakú utilitu. Myslím, že asi jedno z najznámejších môže byť asi Namecoin, kde vlastne predchádzal nejakému ENS-ku na Ethereum a potom prišla tá reprezentácia, že dajme tam teda obrázok, začalo to v podstate kopírovať asi zberateľstvo minulých dôb a my keď sme sa začali študovať asi okolo 2018-2019, tak som si nejak uvedomil, že NFTčko je v podstate len taký nejaký extra byte k tým, čo to môže byť, že k tým fungibles a môže byť vlastne reprezentácia kvázi čokoľvek alebo nejaký link, niečo na niečo, čo ukazuje pointer alebo referencia. Hej, a tam som si nejak začal uvedomovať, že môže to byť presne ako prišiel Uniswap s tým, že môže to byť pozícia v podstate v nejakých púloch, môže to byť v podstate rôzna utility ako nejaké insurance kartičky v nejakých hrách a ďalšie veci. Takže asi niekedy vtedy, no. Takže to bolo z hľadiska krypta, alebo to krypto ťa tomu priviedlo, alebo bolo to z hľadiska gamingu? Asi by som povedal, že z pohľadu toho gamingu som si uvedomil, že to môže mať nejakú väčšiu utilitu, kde samotné blockchainy mi skôr dávajú zmysel pre nejakých botov, keď som back then študoval nejaký StarCraft, alebo tak, kde vlastne ľudia si písali nejakých botov, ktorí v podstate sa fajtovali medzi sebou. Jasné, super. My sa k tomu prepojeniu toho fyzického a digitálneho sveta ešte trošku dostaneme. Honza, čo u teba nejaký aha moment? Super. Ja vlastne navážu na kolegu s tým, že súhlasím, že ty NFTčka v nejaký, řekneme, podobie už tady předtím byli, jenom sme to proste nazývali inak, ale ako môj vlastne první kontakt s NFTčkama bol úplne taký ako klasický userovský, jo? Protože na NNGeku som videl, začali být takový stupidní vtipy na Safe S a podobně. A říkal jsem si, tyjo, ten humor fakt jako upadá. Pak jsem začal do toho jako dostávat, říkal jsem z NFTčka, začal jsem to googlovat, hledat. A začalo mě to vlastně zajímat primárně jako z toho pohledu, že jako tady vzniká nějaká oblast, jako prostě v 90. letech internet, kde vůbec musíme přemýšlet nad tím, jakým způsobem to tradiční právo třeba tam budeme uplatňovat. A čím víc jsem se jako začal nořit do těch projektů, který jsem začal vidět, to znamená, ať už to byly opičáci, CryptoKitties, potom třeba jako NFT pusí sa a podobně, tak jsem si říkal, tyjo, to je tak jako fascinující oblast, kde těch myšlenek, které se tam dají jako řešit, ať už na té high-levelové úrovni nebo na těch konkrétních aspektech, je jako tolik, že u toho prostě jako chci být. A s ohledem na to, že jsem to IPčko jako studoval, snažil jsem se ho promít do těch digitálních fenoménů, tak jsem si říkal, tohle je vlastně nová příležitost, ten jako aha moment, kdy my vlastně máme možnost teď vůbec jako nejen jako upravovat už existující právo, ale vlastně vymýšlet jako úplně nový, tak aby to v tom Web3 světě dávalo smysl. Spojil jsem síly s kamarádem, s jeho nějakými biznisovými znalostmi jeho světa NFTček, vznikl Artifine a ponořili jsme se do toho úplně naplno. The rest is history. Přesně tak. Čo ty, Matt? Tak já jsem to měl zase trošku z jiný perspektivy. My jsme vlastně s kolegy, s kterým máme teďka ten projekt The Divergence, tak jsme vlastně minulý léto se sešli na pivo a dali jsme dohromady vlastně digitální umělecký kolektiv, bych tomu říkal, protože kolegové mají víc jakoby background do artu. A původní ta teze byla vlastně pomáhat umělcům vlastně se dostat do toho NFT prostoru, kdy jsme hodně rychle jako pochopili, že nemůžeme být úplně jakoby ten middleman, protože
vlastně, aby NFT umělec mohl, měl nějakou reálnou šanci prodat nějaké umění, tak vlastně musí si extrémně budovat jakoby osobní vztah s tím svým tribem, s těma svýma followers, takže tenhle model úplně nefungoval. A potom jsem se vlastně díval z pozice VCčka na x měsíců na NFTčka víc jako vlastně z pohledu utility, jestli to může fungovat jakoby, jako industry, jestli to prostě má smysl investovat do těch projektů a tak dál. Takže to bylo, neměl jsem úplně aha moment jako ze dne na den, ale bylo to jakoby postupný, čím víc jsem se do toho dostával jakoby hlouběji s tou funkcionalitou, nebo co by to mohlo znamenat, tak tím víc těch aha tam bylo postupně. Takže a tím, že tu sedíš, tak vyzerá teda, že si asi přišel na to, že tudy cesta vede? Jo, jo. Těch aha tam bylo tolik, že vlastně tady sedím v podstatě nakonec, takže... Skvěle. Já na tu otázku ještě nadviažem. Stalo se vám, alebo potom následně, alebo za ten čas, který jste v tom namočený, alebo sa tomu venujete, jsou nějaké projekty, kde jste si fakt povedali, že ta utilita, alebo ten use case mimo samotného collectibles je fakt skvelý a týmto smerom by to mohlo byť, je to inovatívne, je to iné. Vedeli by ste nejaký možno jeden, dva konkrétne príklady každý z vás povedať? Kľudne začni ty zasa, nech to vždycky takto. Jasne. Ja možná si dovolím to říct jako víc na obecný rovině, protože nechce se mi tady úplně jenom šilovat nějaký projekty nebo něčemu referovat, ale myslím, že je důležité jenom, aby jsme si jako představili ten reálný vlastně use case, jak se to dá třeba promítnout NFTčka do biznisu, tak mám tady takový dva jakoby příklady, jo, reálný. Zajímavý možná, že představte si, že prostě jako v určitém biznisu v nějakých oblastech, kde je velká poptávka, ale vlastně malá nabídka, může to být, já nevím, třeba archivní víno, tak vlastně to NFTčko do toho může vstoupit, do takové situace, kdy vlastně hodně zjednodušuje vlastně jako tu možnost jako jakýkoliv interakce. To znamená, nevím, máte třeba jste na wait listu na nějaký archivní víno, čekáte na to 3 roky, jo? Tak místo toho, abyste byli na nějaký mailing listu, tak prostě tohle právo na nějaký fyzický zboží nebo produkt může být NFTčko a tím pádem vlastně můžete úplně v pohodě vlastně likvidně si ho předávat, přeprodávat ho, je to jakoby, přináší to jako určitou flexibilitu. Když to vezmu ještě jako o level dál, tak můžu vlastně o tom přemýšlet tak, že to archivní víno třeba někde sedí, je to komplikovaný s tím nějak zacházet, s tím vínem jsou tam nějaký další náklady, ale já můžu prostě jenom mít to víno, aby prostě sedělo v té vinárně a můžu vlastně přeprodávat jako na blockchainu jenom to právo na tu flašku, aniž bych prostě to jakkoliv řešil. To znamená, já to třeba můžu dodržet 3 roky a potom to prodat, můžu to prostě třeba to NFTčko takzvaně spálit, to znamená, to NFTčko zanikne a pošlou mi to prostě to víno jakoby poštou a můžu s tím takhle hrát. A do toho jako bonus vlastně ta vinárna třeba, nebo jakoby ten, kdo stojí za tím produktem, tak ještě sbírá royalties, což je vlastně část prodejní ceny vlastně na sekundárním trhu. Takže oni na tom mají vlastně jako takový jakoby dlouhodobý pasivní příjem a je to vlastně úplně nový model. Tak to mi přijde zajímavý. A jak ti do toho môžem skočiť ešte o level ďalej, tak v podstate je to certifikát originality. Tým pádom je to vlastne traceable, čo sa týka nejakých podvodov, nejakých vecí, ktoré sa ako hlavne napríklad v tom vinárskom alebo artovom svete stali. Takže myslím si, že toto tiež môže byť vec, ktorá že vlastne na tom blockchaine, čo je na blockchaine, tak to nám zostáva. Takže skvelý príklad a myslím, že hlavne u tých luxury collectibles a podobné to dáva veľký zmysel. Takže přesně tak, jako by to jsem chtěl říct hned potom, že vlastně ta autenticita tím, že to je vlastně transparentní na blockchainu, to veřejná informace, tak je to vlastně, tak to prostě přináší jako spousta výhod. Ještě jedna věc, možná ještě taky jako ve světě jakoby těch níž jakoby goods, tak ještě může být jeden příklad, vlastně je docela známý, že některé značky nebo prostě některé zboží luxusní, tak může se stát, že vlastně se vyrobí nějaká kolekce, nějakých luxury goods a vlastně udělají vlastně těch položek moc, je tam, ta poptávka je potom menší a oni jako regulérně třeba potom jakoby to zboží vlastně jako ničej, jo. Protože vlastně tím, kdyby to pustili celý na trh, tak vlastně snižujou tím vlastně hodnotu jakoby té kolekce nebo toho zboží. Takže jako regulérně to prostě potom jde někam do koše, jo.
V tom případě těch NFTček může být scénář, kdy vlastně já vlastně otestuju tu poptávku tím, že prodám ty NFTčka, který vlastně v tom NFTčku je zamknutý jakoby nějaký právo na ten produkt jako takovej a potom to třeba jako podle toho vyrobím. Jo? A mám to jedna ku jedný a je to hodně efektivnější prostě přístup, jak fungovat vlastně v té ekonomice. Tak to je jenom za mě takový dva high level příklady. Skvěle, čo ty Honza? Úplně super, tyhle ty příklady z umění skrz všechny ty certifikáty jedinečnosti, raditnost, autenticitu a podobně jsou určitě jedny z těch nejlepších příkladů. Abych to tady jenom neiteroval, neopakoval, tak přidám další. Mě na tom hodně baví takový ty, řekněme, jako loyalty programy a loyalty kluby, kde se skrz to NFTčko, co by vstupenku, v podstatě spojují nějaký možnosti přizpůsobit se a vůbec podílet se na nějakým, řekněme, projektu, ať už se tady bavíme prostě jenom o nějakých vstupenkách někam na nějakou platformu, kde si s tím můžete hrát na webu, nebo vůbec podílet se na chodu, řekněme, nějakého projektu typu, hele, když budeš mít to NFTčko, můžeš nám třeba pomoct s receptem na uvaření piva a tak podobně, až po různý jako restaurace, kde vlastně máte loyalty club skrz to, že máte NFTčko, můžete do té restaurace jít a tak podobně. To je vlastně jako další super use case, kde se to dá použít. Druhá věc, co mě k tomu napadá a navážu vlastně na umění, tak je takový to jako shareování těch royalties, jo, těch autorských odměn, protože vemte si představa třeba toho, že Karel Gott by se svými fanoušky sdílel prostě royalties, autorskou odměnu, je úplně jako nepředstavitelná, jo, nebo byla nepředstavitelná. A teď skrz to, že tady máme nějaké možnosti toho sledování, té parcializace a security na blockchainu, je možnost těm novým umělcům a tomu vůbec novému a mladému publiku ukázat, že hele, budete-li mě mít rádi, já jsem ochoten se s váma prostě podělit o nějaký royalty ze Spotify a podobně, což zase může to industry hudby posunout zase nějakým jako jiným směrem, trošičku ho namorfovat nějak jinak. Může to být strašně fajn. A do třetice všeho dobrýho. Hodně mě baví, když tyhle ty utility nebo ty přidané hodnoty se ten projekt nesnaží jenom vytvořit jako pro sebe, ale snaží se to vytvořit jako hrací pole i pro projekty další. To znamená, to, co ten projekt vytvoří pro sebe, dokáže zobecnit, hodit to na nějaký, řekněme, neutrální web a říct ostatním projektům, hele, já už jsem to zkusil, fungovalo to, vytvořil jsem nějakou obecnou šablonu, vem si to a zkus to použít taky. Jeden příklad za všechny a nechci to tady propagovat z nějakého důvodu, že bych za to dostal zaplaceno nebo tak, ale je to prostě zajímavý podle mě. Dapper Labs udělali nějakou svoji kolekci, zamysleli se aspoň jednoduše nad nějakými licenčními podmínkama, zároveň vytvořili nftlicense.org a řekli, hele, na tyhle ten odkaz můžete všichni odkazovat, tady nějaká licence nějak funguje, vemte to prostě jako inspiraci a my jsme to vybudovali, prošli jsme se tím painem, tak to prostě pojďme udělat jednoduše dostupný prostě pro ostatní, což je jako fajn ve chvíli, kdy se nějaký use case ukáže jako užitečný, zobecnit to, udělat z toho nějakou šablonu a umožnit i ostatním to využít v nějakým prostě rozsahu. Tak tolik jako za mě k těm use case. To je strašně skvělá věc a myslím, že tu by som se len pozastavil, že toto bylo prostě v tom predtým světě už len web 2 vlastně nepredstavitelné, protože ty vlastně know-how typu, já nevím, přijdeš s nějakým inovativním smart kontraktom a ty ho vlastně dáš open source úplně každému, aj svojej konkurenci. To prostě, to byla právě ta věc, čo tie firmy si najviac chránia, najviac vlastne strážia a teraz je to presný opak vlastne, takže, ale tým pádom sa stávajú oni ten štandard, ktorý možno proste posúva aj celé to industry ďalej. Mám tak 5 otázok, na ktorých by som dokázal teraz rovno nadviazať, ale ja ešte nechám teba, Matej, prosím ťa, povedať nám svoje. Hej, myslím, že predchádzajúce zmienené use cases sú presne také, ktoré sú také tie crypto native, v podstate ako povedal Mate, access listy, potom royalties, proxy royalties a v podstate budete presmerovať tie revenue niekam na nejakú inú adresu, môže to byť nejaký cost. A nad všetko toto by som nejak nadstavil, čo bolo nedávno na krypto Twitteru začalo prebiehať diskusia o soulbound tokens, ktoré sú v podstate non-transferable NFTs a vďaka ním si myslím, že dajú sa postaviť oveľa lepšie a kvalitnejšie social graphs, ktoré môžu byť ako public good pre ostatných, ktorí v podstate si vedia nastaviť nad tým nejaké iné aplikácie. To sú v podstate taký najzaujímavejší use case pre mňa, čo sa týka NFTčiek. Takže napríklad, keď ľudia teraz majú na LinkedIn alebo Resume alebo nejaké achievementy, tak ich adresa v podstate môže accruovať tento achievement. Asi najpopulárnejším use caseom sú POAPy v Etherovej kultúre, kde v podstate dostanete POAP na vašu adresu, ak ste boli na nejakej konferencii, čo je v podstate podľa mňa super use case, keď si pozriete niekoho adresu, tak viete sa estimatenúť, že ktoré konferencie tento človek bol pozrieť. Skvelé. Celkovo ako tie royalties, tam si hovoril, tam je práve
tá zaujímavá vec, že ono to teraz nie je ako strašné future, ale už sami vieme, že veľa umelcov, napríklad hiphopových, už sa vzdalo svojich royalty zo Spotify, napríklad Dead Row vydavateľstvo, ktoré vlastne Snoop Dogg, tak sa stáva NFT vydavateľstvom a vlastne chcú nabehnúť na ten režim toho, že ty podporíš toho umelca alebo toho hudobníka na začiatku, ty ho vlastne funduješ, on nepotrebuje ísť celým tým hustle, čo sa týka vydavateľstiev, čo sa týka proste všetkých tých vecí spojených s vydávaním hudby. A za to, že ty si mu dal dôveru alebo dala dôveru na začiatku, tak vlastne zrazu sa to môže stať z neho ten Karel Gott a za 20 alebo 100 rokov proste tvoja generácia vlastne podporila toho novodobého NFT Karla Gotta. Je nejaký priemysel alebo nejaké odvetvie, kde máte pocit, že iná cesta než Web3 už ani neexistuje? Je niečo takéto, kde vás to napadá, že ty vole, tu na to dáva tak strašný zmysel, že to proste musí ísť tou cestou? Tak ako by som začal, tak v takom venture svete existuje taká vec, podľa čoho sa investuje scale morphism, to je v podstate, že kopírujú sa staré veci, ako fungujú do digitálneho sveta, kdežto veľa investorov teraz vo Web3 betuje skôr na to, že práve proti tomu, kde sa snaží ľuďom ukázať, aby mali tie crypto native use cases, ktoré v podstate nemohli byť predtým urobené. A myslím si, že jedna z týchto social grafov, ako je napríklad nedávny Lens protokol na Ethereum, bude taká z tých vecí, čo sme predtým nemohli spraviť, lebo platformy ako Twitter, Facebook, etc. vás môžu v podstate deplatformizovať kedykoľvek, alebo respektíve vám suspendnúť account, kdežto keď budete existovať na v podstate tom otvorenom chaine, alebo permissionless aplikácii, tak v podstate môžete accruovať v podstate to publikum, kým vám niekto nevypne vlastne nejaký frontend, ale stále vlastne ho môže niekto niekde inde pustiť a pozrieť sa na tie dáta stále, čo sa tam dejú. Tak to je, myslím, že taký jeden z tých nezastaviteľných use caseov a taká vec ako censorship resistance týchto vecí. To je podľa mňa asi pre mňa najzaujímavejšia vec. Lebo v minulosti v podstate, keď existovali nejaké média alebo denníky v 19. 18. storočí, tak v podstate vždy sa dal ten opinion tej minority nejak supresovať alebo tak nejako a teraz vďaka Web3 a tým permissionless veciam sa viac menej sa tá šanca znižuje. No. Skvelé. Já vlastně, abych neopakoval třeba to shareování těch royalties, což je zase něco, kde to Web3 je strašně, strašně mocný, strašně užitečný v tomhle tom. Myslím, že to Web3 je užitečný i pro takový ten obecný jako ticketing a vůbec takový ty jako POAP certifikáty a podobné věci, kde jako na jednu stranu určitě tady musíme si uvědomit, že ta společnost s tím bude chvilku trvat, než s tím začne jako řekněme nativně pracovat, ale ta perspektiva tady v těch oblastech je určitě jako intenzivní už jenom z toho důvodu, co ten chain vlastně jako s tím ticketem umožňuje, ať už to parcializovat, má to nějakou security, má to nějakou převoditelnost a podobné věci. To, že k tomu ta infrastruktura se teprve staví, jako samozřejmě věc druhá, ale ten ticketing a tyhle POAPy si myslím, že to je něco, pro co to Web3 jako tady je hodně silný a v těch následujících letech tohle budou třeba jako ty oblasti, kde se to bude hodně rozvíjet. A samozřejmě o takových těch jako soukromých projektů to prostě bude postupně se prolínat i do takových těch jako veřejnoprávních oblastí. Všichni víme, že existuje nějaký jako jednoduchý digitální podpis, prostý, pak nějaký kvalifikovaný a podobně. A tohle je třeba jako technologie a vůbec zázemí, kde se ta kvalifikovanost dá zase trošičku jako high levelově upravovat a samozřejmě postupně se to dá dostat i do takových jako veřejnoprávních oblastí, ačkoliv tohle je určitě jako hudba ne nejbližší, ale lehce vzdáleně blízký budoucnosti. Čo ty, Matt? Já bych to řekl možná víc na obecné rovině. Ten Web3 mi dává smysl, nebo je nevyhnutelný jakoby u projektů, který jsou hodně protkaný silně s tou komunitou. To znamená, POAPy jsou určitě jakoby jedna věc, která je úplně jasná, že jo? Protože pokud jako komunitně funguju a chci jako mít nějaký důkaz, že jsem absolvoval nějakou zkušenost a vlastně mám to stejně pro sebe jako vlastně pro tu komunitu, tak vlastně tam mi to dává perfektní smysl. Ale například ještě, abych dal ještě jeden příklad, tak třeba INS, Ethereum Name Service, tak tam vlastně pro ty, co neví, tak vlastně si můžete vlastně koupit doménu, která je protknutá vlastně s vaší peněženkou, s vaší adresou a potom je to vlastně součást vaší identity na Twitteru, třeba je to skoro až kulturní věc na Ethereum, bych řekl, ale potom lidi, když vám třeba posílají jakoby něco, ať už je to NFTčko nebo třeba
kryptoměny, tak vlastně můžou použít to vaše jméno, ten váš název. A tohle čistě je podle mě komunitní věc, takže tohle to jakoby dává perfektní smysl a vlastně oni tuším, to bylo v listopadu minulý rok, nebo kdy udělali vlastně airdrop tokenů, takže oni se vlastně vydali na tu Web3 cestu, kdy airdropovali tokeny, aby se vlastně mohli všichni podílet i ty uživatelé na governance, vlastně na směřování jako toho produktu a tý v uvozovkách firmy, takže tam to dává perfektní smysl. Takže vsúka, ak niekto z vás ešte nemá ENS doménu, ktorú používate normálne na iných svojich kanáloch alebo na svoj brand, alebo na svoju firmu, tak asi taká rada hneď si ju zablokovať ideálne dneska. ENS.domains, myslím, že to je, stojí to ako pár 0,0 niečo Etherea, ale myslím si, že z hľadiska ako budúceho bude to rozumnejšie, než za to platiť pár éterov, keď to blokne niekto iný. Takže super, díky moc za tieto use casey a ja sa presuniem k takej trošku palčivejšej veci a to, že sa my tu rozprávame v nejakej skupine, v nejakej bubline, že to tu riešime, ten NFT svet je stále, bavíme sa o povedzme milióne ľudí, užívateľov v rámci celého sveta, čo je úplne ako nepredstaviteľné číslo. Čo sa musí stať, aby ten NFT svet bol zrazu mainstream, aby to bola už úplne bežná vec, že človek ani nenapadne, že vlastne interaktuje s NFTčkom, že proste je to úplne jeho bežnou dennou súčasťou. Poď. Za mě je jedna velká věc a to je to, že se musí podle mě zjednodušit vlastně ta uživatelská interakce s NFTčkama. Jako teďka vysvětlovat nějaký mase, že mají prostě si založit účet na kryptoburze, tam prostě mají udělat nějaký KYC, potom si tam mají poslat nějaký fiat, peníze si tam nahrát, potom si to přehodit do Ethera, potom se teda si to přehodit do Metamask peněženky, kterou si člověk musí založit, potom s tou Metamask peněženkou má podepisovat nějaký kontrakty na nějakým sekundárním trhu a má přesně chápat vlastně, když něco prodává, co je gas fee, co je royalty fee, kolik má z čeho, kolik procent, tak to je prostě mes. Neklikat na žádné linky pomezi to všetko. Přesně, ještě potom mezi tím musí dát sakra velkýho bacha, aby ho někdo nevyhackoval, všechno nepřišel. Tak to je prostě pro mě naprosto jako nereálný scénář, jako na té masové úrovni, takže za mě je potřeba fakt jakoby se soustředit na to zjednodušení vlastně ty uživatelské zkušenosti. Myslím si, že projekty, které se budou o to snažit, nějakým způsobem zjednodušit, udělat nějaký jakoby víc hodně jako user-friendly interface, tak můžou mít jakoby hodně, získat jako hodně velkou uživatelskou základnu hodně rychle. A to je jakoby ten naprosto nezbytný krok, aby se to dostalo do nějakého širšího používání. Dá se to samozřejmě už nějak jako obejít technologicky, já jsem viděl nějaký příklady, kdy někdo třeba si udělal webovou aplikaci, kdy člověk tam zadal jenom heslo a vlastně přiletěl mu tam potom jakoby NFT lístek a fungoval to jako jeho NFT peněženka, kdy si vlastně udělal jako QR kód z toho a použil to jako lístek, jako jsou takový příklady, ale na ty složitější věci to pořád není. Takže to je jedna takováhle věc, co je palčivá. Je to pravda, my keď sme spúšťali NFT projekt, tak tie dni pred mintom, tak vtedy pár ľudí mi hovorilo, prosím ťa, kam ti môžem poslať peniaze a to všetko ostatné vybav za mňa a niekde mi to len pošli. Takže je tam strašne veľa tých ako keby prekážok, ktoré, kde sa to môže vlastne zadrhnúť a kde ten človek proste, dokiaľ tomu naozaj neverí a nechce to spraviť, že môže vlastne v každom z tých bodov v podstate skončiť. Čo si o tom myslíš ty, Honza? Super, díky. No já myslím, že tady na tom panelu a asi i obecně tady v místnosti, v zahradě se všichni shodneme na tom, že ten klíč je prostě ta user experience, jo, ta jednoduchost. A ta user experience musí být vlastně na jedné straně zjednodušená, na stranu druhou tam prostě musí být nějaká důvěra. To znamená, musíme se z takový tý jako myšlenkový fáze, je to cool, protože to je NFTs, přesunout takový tý fáze, je to cool a je to NFTs, kde až to zní trošičku absurdně pro takového toho jako běžného uživatele a toho lajka, a ať už se označují jakkoliv, musíme těch NFTček do toho na první dobrou, na ten první pohled zapojit vlastně co nejmín to jde, aby ta user experience byla o to jednodušší. Jo? To znamená prostě odstranit takovýto vytváření účtů, propojování metamasek a podobně skrz to, že prostě má ten člověk možnost platit fiatem nebo se mu prostě vytváří automaticky nějaká peněženka, nějaký profil, kam se mu to NFTčko třeba posílá jenom na přihlášení na e-mail a tak podobně. Jo? Takže fakt to jako zjednodušit v tomhle tom smyslu a udělat to na tom frontendu v podstatě tak jen málo krypto, jak jen to jde, aby to prostě bylo populární a zároveň k tomu vytvořit nějakou důvěru, což je vlastně otázka
dvojího charakteru, jednak na té, řekněme, jako adopci v té společnosti, v té komunitě a tak podobně, jednak na úrovni té adopce, řekněme, nějaký jako související, regulatorní a tak, protože co si budeme povídat, řekněme, jako iniciativy zákonodárce, legislativy nejsou v kryptu úplně vítaný. Na stranu druhou, ta komunita stejně má takovou jako potřebu tíhnout k nějaký jako ochraně, k nějakým, jako, nechci říct úplně jako předpisům, ale jako pravidlům a ta důvěra skrz vybudování, řekněme, nějakých jako obecných licenčních schémat, toho, co vlastně ownership znamená, potom nějaký jako technologický security, tak je prostě jako důležitá. A pokud se nám podaří tohle z toho jako nastavit, stane se z toho mainstream, tak je samozřejmě potom otázkou času i taková ta adopce na úrovni soudů a úřadů, kde aktuálně samozřejmě představa, že prostě budu někoho žalovat pro nějaký prostě kryptověci na krajských soudech, což je vlastně soud prvního stupně prostě pro digitál, je prostě nepředstavitelná, ale čím víc ten mainstream prostě jako bude mainstream, tak tím spíš se to prostě stane a jak to říkal prostě Jurský park, jo, život si najde cestu a my prostě dokážeme i ty soudy a tyhle, řekněme, konzervativce prostě přesvědčit k tomu, že to má smysl, je to užitečný, je to jednoduchý, ta společnost to prostě užívá, protože to chce užívat a je to cool a je to NFT jako bonus k tomu prostě. Mm-hmm. Ako ty si dal krásny príklad predtým, to sú tie datovky, podpisy digitálne a tiež asi pár rokov predtým, keby si to povedal nejakej pani na úrade, tak by sa asi by si myslel, že sa zošalal, že chceš od nej ako digitálny podpis. A teraz to berá ako úplnú samozrejmosť. Ja teraz som vypisoval s policajtmi, ktorí som automaticky spýtali na datovú schránku. Takže jo, ono... A to není otázka pár roků předtím, to je otázka i teď reálně. Jo. Pokud jdete na poštu, na checkpoint a chcete prostě něco od certifikační autority, ne každý na té druhé straně přepážky je schopen pochopit, co po něm reálně chcete. Jo. To pořád jako trvá. Ta adopce je v týhle těch oblastech prostě bohužel pomalejší, ale jako nějaký posun tady reálně je a věřím tomu, že pokud se to jednoduchým způsobem udělá, tak to prostě půjde a do pár roků prostě to bude každodenní věc. Takže za teba ako právnika, ako človeka z tej právnickej sféry, kedy si myslíš, že reálne už nebudeme musieť stať v rade na pošte, aby sme si išli overiť nejaký dokument? Že to sa bavíme o 3 rokoch, 10 rokoch, 30 rokoch? Jak moc populárne odpoveď chcete? Když řeknu, že to je za 3 roky, tak potom mě budete všichni nenávidět, že to za 3 roky nebude, což ono reálně nebude. Takže řekněme těch jako 10 let. Ono jako je samozřejmě dobrý, když trošku odbočíme z toho krypta, máme teďka takový ty portály občana a datovky a podobně. A v tom online světě se reálně už řada těch věcí dá dělat, ačkoliv to nefunguje tak úžasně, jak se prostě říká. Samozřejmě PR-ko se dělá nejrůznější, typu insolvence jsou prostě vlajková loď, elektronizace justice. Věřte mi, není tomu tak. A potrvá prostě určitě další roky, než se to prostě nastaví. Jeden příklad za všechny. Aktuálně, prosím vás, naše jako třeba soudní soustava neumí tady s těma věcma prostě pracovat, protože na to jednak není čas, nejsou na to moc jako znalosti na té úrovni a chce to trošičku jako pomaličku to prostě morfovat, dostávat se do toho. Řekněme, že se můžeme bavit prostě o vyšších jednotkách, nižších desítkách let, aby to prostě fungovalo. Makes sense. Čo ty, Matěj? OK, já si myslím, že jako povedal, začal Matěj, že v podstatě, aby mali NFTčka nějakou adopciu, tak treba abstrahovat v podstatě to, že jsou to vůbec NFTčka v prvom rade. A myslím si, že adopcia bude vyzerať niečo takým spôsobom, ako teraz v podstate, keď dávate like alebo follow na nejakej sieti, tak tiež si za tým neuvedomíte, že koľko je za tým operácií v databáze, kam sa posiela tento paket a tieto všetky veci, tak takýmto nejakým spôsobom si myslím, že by to malo ísť. Rovnako ako v krypte začali prvýkrát nejaké voletky na Bitcoine, ste si museli stiahnuť niečo na desktop, potom na Ethereum v podstate máte už iba plugin ako MetaMask a ďalšie volety, ktoré vydávam, tak sú už priamo natívne v podstate v nejakej aplikácii implementované, takže keď napríklad nejaký hráč hraje nejakú hru, keď som chcel spraviť nejaký pohyb nejakého panáčika, tak reálne si neuvedomím, že podpisujem nejakú transakciu na pozadí. Tak myslím si, že takýmto nejakým spôsobom by to malo napredovať, kde v podstate tí ľudia si ani nebudú uvedomať, že v podstate robia na pozadí možno nejakú finančnú alebo nejakú monetárnu transakciu, alebo prípadne tradujú nejaké itemy, len proste chceš to presunúť z jedného boxíku do druhého a v podstate ísť takýmto nejakým spôsobom. Keď ešte na to nadviažem, na ten onboarding newbies alebo nováčikov, je nejaký projekt alebo nejaký brand, nejaký influencer, kde ste si povedali, že naozaj robia všetko, alebo robia to fakt dobre, čo sa týka nejakého onboardingu, alebo nejaká možno hra, kde možno to je len nejaká malá vec, maličkosť, ktorú spravili lepšie než ostatní. Je niečo takéto? Prichádza niečo do hlavy?
Myslím si, že asi na Solane sa snažili celkom im s týmto smerom v niektorých gamingových projektoch, kde v podstate človek tiež ani nevie, že reálne hraje nejakú blockchainovú hru. A hej, robíme síce NFT Marketplace, ale kudos napríklad Magic Edenu, kde išli takým spôsobom, že ty keď si kúpiš nejaký gaming item, v podstate u nich na Marketplace, tak embedli v podstate priamo tú hru, kde vlastne môžeš rovno dávať utility, alebo respektíve tú hru, ten item nejak stakeovať, alebo robiť niečo s ním následne, alebo tak nejako. Kdežto nemusíš si inštalovať nejakú extra hru, ako nejaký extra Minecraft, alebo tak niečo, kde sa to potom s tým konektuje, ty sa musíš potom znovu spárovať s tou peňaženkou, ale ponúkajú taký ten streamlined user experience tomu hráčovi. Takže si myslím, že takýmto spôsobom ako nejaké super apky bude asi nejaká budúcnosť, kde v podstate budú lepiť tieto veci dokopy a user tým pádom nemusí opúšťať tvoju stránku, no, alebo respektíve aplikáciu ako takú. Natrafil si ty Matt, alebo ty Honza na niečo zaujímavé? Jak jsem vlastně už říkal, mě z toho mýho pohledu právníka hodně zajímaly ty deeplbové s tou NFT licencí, což vlastně vzniklo primárně pro Crypto Kitties, tuším, a pak se to jako zobecnil, tak to bych jako dal příklad za sebe, tady ty jako super věci a podobně, i z hlediska jako toho, řekněme, jako právního jako vnímání, i z hlediska potom nějaký tý user experience, že ta licence byla celkem jako zajímavě napsaná. Bohužel je rozhodně víc případů a víc use caseů, kde je to spíš jako chybně než správně. Nechci asi zabíhat tak do detailů, abych tady nedělal negativní nebo pozitivní reklamu případům, se kterými já jsem se setkal, ale jako asi můžeme vyzdvihnout prostě ty CryptoKitty za tu jejich licenci, za mě. Já řeknu asi jeden příklad, třeba na Ethereu, tak na úrovni těch komunit, tak podle mě super vlastně ten onboarding probíhal u WeFriends, že vlastně Gary Vee, tak myslím, že nás tady bude možná víc, to jsou fanoušci. Každopádně myslím si, že prostě tam to bylo geniální, jo? Oni prostě vlastně použili tu komunitu kolem Gary Vee, která už je prostě dlouholetá, je obrovská, a jako jenom ji edukovali vlastně do toho NFT světa, trošku ji nabriefovali, strašně dobře to podle ně zpracovali, jako by vysvětlili jim to a potom to mělo prostě obrovský úspěch, jo, protože vlastně efektivně toho uživatele edukovali a konvertovali ho do toho jakoby NFT, aby byli všichni NFT native a podle toho to taky dopadlo. A ještě řeknu možná jeden příklad, takový víc teda jakoby komerční, tak třeba nějaký takový jeden krok, třeba co je fajn, podle mě třeba co dělá Coinbase NFT Marketplace, že vlastně oni implementovali vlastně platbu kartou, což mi přijde jakoby na tržištích super. Je to další jakoby zjednodušení vlastně celého toho procesu, kdy vlastně to, co jsem říkal, ten zdlouhavý a painful proces předtím, tak vlastně částečně můžete přeskočit. Ale myslím, že těch marketplaceů bylo víc, myslím, že Darby byl to dělali taky předtím, ale tohle to se určitě cení, no. Ja možno sa ešte vrátim k tým WeFriends, tu bola aj nejaká reakcia, tu vidím Passionate. Nech vlastne si ktokoľvek myslí o Gary Vee čokoľvek, ale vlastne ak nepoznáte ten projekt, tak WeFriends je vlastne, to sú proste skice Garyho Vaynerchuka, ktoré sú ako úplne ugly zvieratka, ktoré majú ako nejaké prídavné mená, čiže napríklad ja mám Respectful Raccoon, takže ako ten jak sa volá medvedík čistotný v češtine, Mýval v češtine. Čo ale on spravil, tak vlastne ty si vymintuješ to dané NFTčko, ktoré ťa oprávňuje na vstup na VConf, na konferenciu na najbližšie 3 roky. Prvá sa odohrala pred 2 týždňami, zrovna v Minneapolise. Bolo to úplne neskutočný zážitok, bolo tam proste 7-8 tisíc ľudí, z ktorých väčšina boli vlastne, sme boli ako ownery, čiže ľudia, ktorí vyslovene to NFT vlastnia. A je to zase to prepojenie, o ktorom sme sa tu bavili, toho, že vlastne ako lístok fungoval napríklad, bolo to prepojené s aplikáciou, každých 15 sekúnd si to overovalo a vám generovalo nový QR kód, aby ste náhodou, že sa tam dostanem, medzi tým predám to NFTčko a už by tam mohol ísť tým pádom niekto iný, takže ono si to každých 15 sekúnd vlastne generovalo. A x ďalších vecí, kde ako fakt tie use casey, ak niekoho zaujíma, ako prepojenie toho možno reálneho biznisového sveta, toho business modelu, tak myslím, že WeFriends a celý tento kolos okolo, tak je fakt skvelý prípad na use case, na ktorý sa pozrite. Ja keď sa
teda vrátím k tomu prepojeniu, alebo keď na to nadviažem k prepojeniu toho fyzického sveta s tým digitálnym. Bavili sme sa tu o víne, možno nejaké tenisky, nejaké art, nejaké takéto veci, ktoré by mohli na to nadväzovať. Je niečo, alebo že akým spôsobom vy, ako by malo vyzerať to prepojenie fyzického a digitálneho sveta, ale nemyslím teraz akože fakt, že za 10, za 20 rokov. Myslím, za 3 až 5 rokov, povedzme, v takom tom strednodobom horizonte. Čo si myslíte, že budeme vydávať častejšie? Čo si myslíte, že budú tie prípady, kde sa to bude viac opakovať? Tak já myslím, že ten trend bude takový oboustranný, že na jednu stranu to bude o tom, že vlastně budeme víc strávit času v digitálním světě, což je asi nevyhnutelný. Ono se vždycky jakoby mluví o metaversu a těchto věcech, jakože je to něco nového, co přichází teď, jo, ale metavers jako je podle mě veškerá vaše jako digitální interakce, jo, a je to od Instagramu až prostě po e-mail, jo. Není to o tom, že teďka přijde někdo, udělá metavers a najednou jsme v metaversu. Takže já to jsem trošku odbočil. Takže na jedné straně vlastně trávení víc času v digitálním světě, ale zároveň podle mě bude tam taková větší potřeba nebo trend vlastně propojovat vlastnění jako vlastnictví fyzický s digitálním. To znamená, pokud jsem si koupil tady nějaký Nike za 20 tisíc, tak prostě třeba budu mít automaticky jako tu digitální jako alternativu v metaversu a budu v nich tam chodit. Jo. A tohle bude vidět podle mě víc a víc. Ale ještě jsem chtěl říct jednu věc, že vlastně to teďka přemýšlím. No v pohodě, ale ten Nike je dobrý příklad, protože Nike koupilo Artefakt, čo je vlastně vyslovené digitální tenisky, takže vlastně v portfoliu Nike je Converse, Nike a Artefakt, čo je prostě fakt tiež pred niekoľkými rokmi úplne ako nepredstaviteľná vec. Hovoril si o tých metaverzoch a o tom, ako sa ľudia boja, že čo budeme robiť, že budeme stále v metaverze a potom idete po ulici a každý aj tak je namočený v telefóne a proste ani sa nepozrie hore, takže my v tých metaverzoch skutočne už sme. Akú rolu v tom ale budú hrať tie NFTs podľa teba? Tam asi, co bude asi vidieť je, nebo to je taký dlhodobý trend, ale vlastne tam taková experimentace, zkoušení toho vlastně, co všechno to NFTčko může být a kde reálně si to potom sedne, kde to najde jako ten use case, jo. A to myslím, že bude pokračovat jakoby roky dál, teďka to bylo hlavně o PFPčkách, o kolekcích, o opicích a tak dál, ale ta utilita tam podle mě do toho bude vstupovat víc a víc. A vlastně třeba nevím, teďka například, já nevím, pokud znáte třeba Substack nebo nějaký blogové platformy, tak třeba teďka je Mirror XYZ se to jmenuje a ty teďka experimentují s tím, že uděláte nějaký obsah, napíšete článek a rovnou to můžete vymintovat jako NFTčko. A takových jako příkladů bude spousta, jo? A bude to takový proces, prostě takový trial and error, kdy vlastně budeme hledat, co všechno to NFTčko může být, kde to dává perfektní smysl, kde to bude adoptovaný širokou veřejností a bude to prostě na takový maraton, no, bych řekl. A někde si to sedne a tam, kde si to sedne, tak tam to bude fungovat. Je to tak, ale vtipné na tom, to, čo si povedal, že my môžeme byť spolukreátori, aj ty si to predtým, Honza, spomenul, že to je na tomto fascinujúce, že v podstate každý z nás môže nejakým spôsobom pridať tú ruku k dielu, čo predtým vlastne v tom Web2 svete až tak možno aj nebolo, pretože tam sú určití, je pár tých firiem, ktoré to celé vlastne kontrolujú a modelujú, takže prísť niečím ako inovatívnym, ty ako bežný user vlastne bolo úplne nepredstaviteľné. Vieš mi ty povedať niečo, kde vidíš prepojenie toho fyzického a digitálneho sveta v tom najbližších rokoch? Určite, samozrejme v úvahu je potreba brát a v potaze potreba brát všechny tyhle ty metaverzové peripety, ktoré zmiňuje kolega, to je úplne ako samozrejmá vec. Pro mňa to propojení tam je určitě na straně toho, že taková ta první vlna toho overhypu z toho, že tady to prostě jako je, tak prostě pojďme za to utrácet bláznivý peníze, odeznívá, toho jsme si všichni vědomí. A stejně jako u každého dalšího fenoménu, ať už to bylo GDPR jako dřív, nebo AI a podobně, tak přichází ta vlna druhá, kde se spíš než na to NFT samotný soustředíme na tu utilitu, kterou získáváme skrz to NFT, takže to propojení tady bude skrz právě to, že se budu moc podílet na tvorbě těch umělců, ať už tam zapojím prostě DAO a ostatní věci, abych to mohl nějakým způsobem morfovat, usměrňovat a pak mohl být vlastně hrdý na to, že jsem spoluautorem prostě nějaký skladby, ačkoliv můj podíl na tom může být klidně jenom marginální.
a nebo to prostě bude právě založený na tom, že budu součástí dalších projektů, budu se podílet prostě na těch loyalty clubech, budu vlastně věrným členem nějakého projektu a podobně. A to propojení v tomhle smyslu určitě bude existovat. A je to takový jako krásný spojení té reální hodnoty v tom fyzickém světě s tím digitálním fuzovkách jako prostředníkem, který mi to umožňuje. Ať už se bavím prostě o tom, že se tam budu připojovat přes nějakou metaverzovou reálii, která prostě bude existovat k tomu, anebo tam prostě půjdu tou klasickou cestou toho reálného světa přes tu úplně brutálně zjednodušenou user experience. Skvěle, jsem rád, že si vlastně pripomenul takú strašne dôležitú vec, ktorá tu neoznela príliš často, pretože sa bavíme dosť o tých akože konkrétnych use case-ov, a to je komunita. To NFT vlastne odkedy ty si hovoril o tých 2017-18, tak vlastne hlavne tie posledné 2-3 roky, 2 roky dajme tomu, tak je to fakt o tých komunitách. To znamená, že NFT umožňuje každému marketérovi vlastne community marketing priniesť úplne na steroidy. To je práve tá podľa mňa jedna z najdôležitejších vecí, ktorá som rád, že teda tu odznela. Čo ty, Matej, ako to ty vidíš? Nejaký use case alebo to prepojenie toho fyzického a digitálneho sveta? OK, ja si myslím, že z pohľadu interpretácie, ako vnímame NFTčka, sa to celkom zmení a myslím si, že to, ako ich prehliadame alebo respektíve vnímame, bude prejavať taký ten najväčší impact, že nebudeme ich vlastne prehliadať na nejakých plochých flat displejoch, ale budeme používať, v podstate začalo sa to nejakým VR-kom cez Oculus a mal som možnosť si vyskúšať Microsoft HoloLens, kde vlastne funguje nejaká augmented reality. A myslím si, že nedávno aj, myslím, že Somnium zainvestoval do takého headsetu, ktorý vlastne bude prinášať niečo ako mixed reality, takže v podstate dáš si headset a budeš vidieť napríklad, že tá fľaška má tiež v podstate nejaké properties alebo tak a budeš vedieť interpretovať tie údaje priamo tam. A myslím si, že NFTčka, keď sa to bude vedieť prepojiť v podstate samozrejme s nejakým 5G alebo tak, budeš vedieť dostávať informácie zo siete inštantne alebo tak. Tak si myslím, že to bude taká z tých najväčších zmien, ako to ľudia budú vnímať, že toto vec si môžeš priamo kúpiť a priamo sa spraví transakcia alebo niečo také, ako s HoloLensom uvažovali, že prídeš v podstate do nejakého iba obchodu a iba sa nejak zapozeraš a automaticky sa to kúpi, alebo tak nejako, že v podstate iba sa tam, hej, že v podstate ak niečo v tebe vyvolá nejaký interes, tak automaticky sa to kúpiš, alebo tak nejako, ak je v podstate balans a to bude niečo takým spôsobom, ako si myslím, že bude vyzerať akože budúcnosť toho tých kapitalistických market alebo ten konzumerizm, v podstate ako budú vedieť ľudia nakupovať tie items. A najviac si myslím, že VR ako taký bol kedy považovaný ako nejaký strong tech, ale myslím si, že práve keď prinesú taký ten digitálny layer, ako vnímame ako z nejakých futuristických filmoch dneska tie veci okolo seba, tak to bude práve, si myslím, že to je taký najväčší boom najbližších rokov, hej. Takže v podstate myslím, že Snapchat tiež v podstate releaseol nejaké okuliare, len trvá, kým sa to rozšíri medzi ostatných ľudí a prejde to nejakými prototypmi. Super, ďakujem. A máme posledných pár minút. Ja vás chcem ešte poprosiť, tam je možnosť v rámci toho webu sa pýtať na Ptejse nejaké otázky. Myslím, že stihneme tak maximálne jednu ak dve. Ja by som chcel ešte využiť, že tu máme Honzu, teba ako odborníka fakt na duševné právo a zároveň človeka, ktorý sa ako orientuje v blockchaine, v krypte a tak. Celé toto je stále divoký západ. Sú nejaké chyby alebo niečo, čo vidíš, že sa pravidelne opakuje, či už z hľadiska kolektorov, z hľadiska kreatorov, z hľadiska značiek, ktoré sa opakujú a možno by bolo, možno nie až tak zložité im predísť. Vedel by si niečo k tomuto povedať? Super otázka, hodne ťažká odpoveď, záleží na tom, kolik na to máme času. Jelikož končíme v 7 večer, tak to vezmem stručne. Ne, ta standardní chyba, co se tady objevuje, je, a teď už je to ta, trošičku musím říct jako lepší v posledních měsících, v posledním období, je to, že lidi mají hodně zkreslenou představu, ať už vlivem toho, že jim to ty projekty sami prezentují, nebo se to prostě šíří po sociálních sítích, toho, co vlastně znamená ten ownership těch NFTček, jo, to, že to vlastně v fotokách vlastním. Já jsem se na to s kolegou snažil mluvit včera na specializované přednášce, takže to vezmu fakt jako stručně. Ten ownership neznamená, že prostě to, že si NFTčko pořídím, tak ten soubor s tím spojený jako nutně vlastní, mám prostě nějakou možnost, jak se ty práva k tomu vykonávají v nějakém prostě rozsahu. Ta obrovská chyba, která se děje, je primárně ta, že se to neřeší. A přesně tak. Tak, že se to neřeší a že se potom jako snaží ty věci vyřešit jako ex post po tom, co už ta kolekce třeba jako vznikla, snaží se potom násilně měnit ty licenční podmínky, kde se zase střetává nějaká jako realita s tím, co chce ten projekt, co chce ten
uživatel a co chce ten umělec, který třeba jako vytvořil ty malůvky a podobně pro ten projekt. Takže když to řeknu obecně, ten největší problém je, že se to neřeší a potom se to řeší jako pozdě. Takže jak se tomu dá předejít užitečně, je prostě nastavit nějaký jako licenční politiky, vydefinovat si ten ownership, ať už na úrovni prostě jednotlivých projektů nebo na nějaký high-levelový úrovni, o což se snažíme v rámci toho Harvard Task Forceu, kde se to prostě snažíme nějak vyřešit. A takhle bych to asi shrnul jenom úderně, jednoduše, stručně. Super, super. Tak teraz je obrovský zase posledné týždne alebo dní, tak je obrovský hit tých CC Zero, tých projektov, ktoré vlastne úplne tú licenciu nechávajú tomu userovi, je to free mint, takže vlastne na základe nejakého hypu a toho sekundárneho salesu, tak si vytvárajú tú revenue. Super, ďakujem krásne. Pozrieme sa teda na nejak, jakým spôsobom sa dá zaistiť hladký mint NFT pro Apple. Jak právnicky uchopiť NFT ownership pri tokenizácii physical assets? Je niečo z tých dvoch otázok, na ktoré by ste chceli zareagovať? Tak ten mint, to môžeme asi říct oba dva v podstate, ne? Když máme vlastne NFT projekty. Ten mint je jakoby technická hra v podstatě, takže vlastně je to o tom, jako jak si nakodujete smart contract, jak vlastně vymyslíte ten koncept toho, kdo bude mintovat, pokud máte jakoby omezený množství čehokoliv. Jo? To znamená třeba teďka, nevím, já jsem s pár lidma z Čech jsme mintovali, když byl Otherside, virtuální vlastně pozemek od Board Yacht Clubu nebo od Yuga Labs, dalo by se říct, a byla to teda velká divočina. Neřešili to nějak, byl špatný smart contract, nebyl to domyšlený a vlastně Ethereum vyskočilo, jako totálně se přetížila síť a všichni za to platili třeba, myslím, 2 Ethera za mint, jo, což prostě je jako velký extrém. A takže zmizely jako miliony přes 180 milionů dolarů, nebo kolik to bylo, 130, zmizelo prostě ve vzduchu jenom tím, že to technicky nebylo domyšlený, tak to je takový příklad jeden. Nevím, jestli k tomu chceš něco říct? Tak ono, ešte super na tom, to, čo sme spomínali už predtým, že veľa tých vecí, napríklad neslavné Azuki, tak vytvorili ten smart contract, ktorý je proste 721A, ktorý je vlastne strašne super, rieši tie gas fees a rieši tie veci. A že veľa z tých vecí je už k dispozícii. Takže predísť sa tomu dá asi tým, že máte šikovných devs, developerov, ktorí tomu rozumejú z viacerých uhlov a rozmýšľajú nad tými rôznymi scenármi, pretože tých scenárov niekedy aj ten to, že to je na blockchaine a že to nie je nemeniteľné, tak môže hrať proti tebe, lebo vlastne ty nie si flexibilný, keď to už je proste ten smart contract deployovaný, tak vlastne treba myslieť v scenároch. Pretože ty si to vymyslíš v priebehu toho zachodu, že to chceš niečo zmeniť, ale už je to tam dané v tom smart kontrakte a bohužiaľ to nejde. Čo sa týka, ja by som možno, či ide kúpiť NFT bez KYC, čiže bez... Okay. Tak napríklad my sme na tým dlhšie rozmýšľali ešte 2 roky dozadu, že ako kupovať NFTčko bez KYC a my sme začali napríklad, že dávať nejaké granty artistom, aby si mohli vyskúšať ten mint a nemuseli tým pádom riešiť burzu, lebo tým, že fungujeme na Kusame, tak tá nebola napríklad dostupená pre US citizens a tak sme ich snažili akože bridgenúť tento moment a mohli si v podstate kúpiť to NFTčko a tým pádom sme nad tým rozmýšľali tak do budúcnosti, že keď by napríklad ľudia sa prihlásili na NFT Marketplace Twitterom alebo nejakou sociálnou sieťou, kde majú v podstate nejaký followership, tak môžeme im v podstate za ten login tradenúť nejakú value alebo tak a tým pádom v podstate nemusia riešiť KYC, pokiaľ nebudú nakupovať nejakú proste legálne vyššiu sumu alebo tak. OK. Honza, máš niečo, na čo by si chcel reagovať? Jelikož těch právních otázek tady je většina, nebojte se mě pak individuálně vyhledat, probereme to individuálně. Ono na ty právní otázky se na té obecní úrovni odpovídá strašně složitě, protože každý projekt má trošičku jinou potřebu, jiný nastavení a zajímá ho trošičku něco jiného, ať už s ohledem na nějakou účelovost nebo na další aspekty. Když si tady mám vybrat ty autorský práva v rámci týmu, a jestli se na to nezapomíná, zapomíná se na to hodně. A zapomíná se na to zejména ve vztahu projekt a umělec, je to třeba pro projekt kreslí, protože tam máte spoustu přiměřených odměn a spoustu dalších jako dodatečných odměn a spoustu práv co do vůbec umožňování dalšího mintu a řekněme jako výhradních, nevýhradních licencí. Zapomíná se na to a ošetřovat by se to mělo jak v rámci týmu, tak v rámci všech spolupracujících partnerů i potom ve vztahu k té komunitě, ale říkám, individuálně se o tom můžeme pobavit úplně kdykoliv.
Jak by som ešte mohol poprosiť trošku, ešte nám nechať priestor, ak sa chcete o niečom baviť, tak prosím, choďte vedľa, lebo sú tu ľudia, ktorých to zaujíma, tak bol by som veľmi rád a nech sa páči, Matej. Ja jenom k tomu dodám jednu praktickou, ako z toho reálneho života, kde máte tým a máte tam nejaký třeba peníze v tom projektu, máte tam nejaký NFTčka, tak jako je to hodně, v této fázi je to podle mě hodně v NFT prostoru o důvěře. Takže vlastně můžete mít třeba nějakou peněženku, nějaký community wallet, kde máte třeba nastavený Gnosis, to znamená, že třeba podepisuje nějakou transakci víc lidí, takže je to nějaká věc důvěry, je to nějaká ochrana, ale co se týče jako autorských práv a tak, a když se rozhádá tým, tak je prostě většinou konec projektu, pokud se to nedá nějak přežít v tom zbytku. No. Takže tam jsou tvrdý konce někdy. A vždycky to končí a stojí a padá vlastne na tom týme a na tých ľuďom, na tom ľudskom faktore. Ja mám ešte takú otázku. Môžete a nemusíte odpovedať samozrejme. Koľko z vás vlastní nejaké NFT? Akékoľvek? Takže väčšina. Krásne. A úplne posledná otázka, ktorú by som tento náš panel uzavrel. Hlavne vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli úplne na začiatku. Chicken NFT, asi otázka úplne nerozumiem. Chicken. Rád by som teda ešte vás sa spýtal na jednu oblasť alebo jednu z vecí, ktorá vás úplne najviac fascinuje na NFT, na ktorú sa najviac, čo sa týka budúcnosti a utility a toho prepojenia, toho tých use case-ov tešíte. Keby ste mali vypichnúť jednu jedinú. Tak my aktuálne teraz interne v Kodate študujeme také veci ako experimentovaní, ako rôznych experimentov. Teraz aktuálne študujeme v podstate samotný generatívny art a ako stajú v podstate tieto veci leveragenúť pre rôznych artistov, ktorí vedia písať napríklad rôzne masks alebo tie NFTčka sa vedia prispôsobiť podľa toho, aké parametre sa do nich feedujú alebo respektíve nejaký conditional rendering je celkom populárny. Tak rovnako rozmýšľame nad tým, ako môžu byť NFTčka ako public good pre tú community a rovnako sa pozeráme na to, ako by sme mohli využiť niečo také, čo študujeme, sa to volá quadratic funding, je to populárne v podstate na Gitcoine a chceli by sme to nejaké leveragenúť pri našom napríklad vývoji a spraviť z toho nejaký produkt, tak o tom napríklad budeme mať dneska talk po obede. Super. Já ještě skvělím rychle. Pro mě, nevím, jestli to úplně jako nejvíc fascinující oblast, ale rozhodně bych to chtěl se toho dožít nebo jednou to vidět, je to vlastně real estate. Použití jakoby NFTček v real estateu, kdy vlastně tokenizujete ownership nějakým způsobem, vlastníte, nevím, nějakou třeba stotinu nějakého baráku a máte v tom třeba automaticky jako zamknutý práva na pasivní příjem třeba z nájmu. To bude něco, co bude tady za hodně dlouho podle mě, protože vlastně tím, že to jako těžce, a to by řekl asi možná tady kolega, ale tím, že to těžce regulovaná oblast, tak vlastně je potřeba, aby ten jako zákonodárce hodně spolupracoval, byl hodně friendly a byl jako šel do toho aktivně, ale třeba někde se to už může stát, ale představa, že vlastně máte jako likvidní verzi tohohle a přeskočíte veškerou tu byrokracii, můžete to okamžitě prodat, okamžitě koupit, tak to je něco, co mě rozhodně baví, ta představa. Super. Honza? Pro mě zase jenom ve stručnosti, vím, že to bude nudná odpověď, ale pro mě jako pro právníka je fascinující prostě to, jakým způsobem tam si můžeme s těma právníma reáliema prostě vyhrát. Jo? Od ownershipu přes licence až po vůbec transpozici těch standardních autorskoprávních dogmat prostě do Web3. Tolik jako za mě asi to můžeme skončit. Nádhera. Myslím, že bychom v této debatě dokázali pokračovat ještě několik hodin. Děkuji vám velmi pěkně a já bych chtěl poprosit o velký potlesk pro Matěje Jangvao, Honza Zibner a Matt Bullish. Ďakujeme krásne, užite si konferenciu a majte super deň. Chlapi, dík moc. Je to super.